Navštívili jsme včelařství Sedláček v Bučovicích, aby jsme se podívali na to, jak se vyrábí med. Pane Sedláčku, jak se vlastně med vyrábí? Tak med se nevyrábí, med vyrábí včelky tím, že ho sbírají a vyrábí ho, přepracovávají z přineseného nektaru z květních nektárií anebo z medovice, od mšic, merů a křísů, kteří produkují na listech sladkou šťávu, kterou včely sbírají. Poté ji fůle upraví tím, že ji obohatí o své výměšky hltanových žláz, přidají trošičku pilu, bílkoviny a z toho vzniká úžasný med, který neumí nikdo jiný vyrobit, jenom ty včelky. Viděli jste někdy úl zevnitř? Tak teď se do něj podíváme. Abychom se mohli podívat do včelstva, zapálíme si nejdříve dýmák, pomocí troudu suchého připravíme si smetáček, připravíme si rozpěrák, aby jsme mohli úl otevřít. Dýmák nám už dýmí krásně, takže můžeme na to. Na vrchu úlu je většinou střecha, pod ní se nachází krmítko a zde potom se nachází část úlu medník, kde včelky dávají med. Můžeme nahlédnout, jestli nám tyhle včelky nějaký med připravili. A připravili. Je tu krásně vidět spousta medu, ale mezi tím ještě dobíhá plod. Toto je plod, kde se vyvíjí nové včelky. Až ty včelky vyběhnou, včely to také zanosí medem a můžeme med odebrat. Zkusme se tedy podívat dál do prostoru takzvaného plodiště. Plodiště je tam, kde je plod, kde je matka, bývá oddělen bříškou, přes kterou ta matka neprojde. Tudíž na vrchu už nejsou vajíčka. Ještě si jednou na ty včelky zakouříme, aby zůstaly pořád hodné. A podíváme se a pokusíme se najít matku. Zde na tomto plástu jsou spousta vajíček v téhle oblasti. A zde v detailu můžeme krásně vidět, jak včelky přinášejí pil na zadním páru svých nožiček. A ten pil se nazývá rouska. Tato včela pravděpodobně z hořčice anebo z lípy přinesla tyto rousky. Zde vidíme larvičky, které jsou připraveny k zavíčkování a posléze se tady už potom bude líhnout nová včela. Zde vidíme matku. Chovné matky mívají na sobě značku na hrudníku s číslem. Tato má zrovna číslo 33. Úl se skládá z včel dělnic, kterých je tam kolem 20 tisíc v zimě až po 60-80 tisíc v létě, což je cirka 6 až 8 kilogramů včel v tom velkém úle, jedna matka a několik set trubců. A protože děti mají rády med, zkusíme si nějaký med vytočit a sebrat. Med je již zralý, připravený k vytáčení. Už víme, jak to vypadá uvnitř úlu. A nyní půjdeme do medárny podívat se, jak se med z plástu zpracovává. Přinesené plásty ze včel postavíme na odvíčkovací stojan a vidličkou odvíčkujeme tak, aby med mohl ze všech buněk odstředivou sílou v medometu vytéct. Zařízení, které vidíte přede mnou, se nazývá medomet. Využívá odstředivou sílu k tomu, aby dostalo med z plástů. Plásty, které jsem odvíčkoval, postupně naskládám do medometu. Nejprve se odstředí jedna strana, krátce, podtléze druhá strana a zde nám již med vytéká z medometu do připravené nádoby. A med předsedíme přes uhelnové síto ve stáčecí nádobě. Konečnou fází získávání medu je stočení do sklenice. Med se předsedil v téhle vysoké nádobě přes uhelnové síto a pomalým otevřením vypouštěcího kohoutu stáčíme čistý, krásný med do sklenice. Stočením medu do sklenic je završena celoroční práce včelaře i jeho včel. Je potřeba se celoročně starat o celý průběh života včel. V první řadě včelařský rok nezačíná jako ten lidský, je 1. ledna, ale začíná po vytočení řádově koncem července, začátkem srpna.
Tehdy se včelkám sebere všechen med, který nanosili, a za ten med, protože by jim chybělo ta papání na tu zimu, se dá cukerný roztok. Tímto roztokem se včelky nakrmí v období léta, kdy jsou teploty pro ně ještě příznivé, a doplní to ještě snůškou spilu ze slunečnic topinambur, zlatobílu a různých podzimních květin. Posléze včelář se stará o ošetření proti nemocem, to znamená proti nejčastější nemoci včel varoáze. Proti této nemoci se používají různé zadymovací prostředky a tato práce se provádí v období října a listopadu. V zimním období se včelař věnuje samostudiu, čerpání nových informací a samozřejmě v okolí Vánoc se nejvíce prodává ten med. Odlévá svíčky, krásné figurky nebo stáčí svíčky přímo z mezistěn. V období zbytku zimy je zapotřebí připravit již nové plásty, nové rámečky, nadrátkovat, připravit nové dílo, vyvařit vosk, připravit mezistěny a natavit je. A velmi netrpělivě každý včelář očekává ten nový život na jaře, ten první prolet. Poprvé, kdy po zimě se včelky proletí, dají o sobě vědět, že jsou zdravé, a seznámí se znovu s tou přírodou a začnou znovu vychovávat nové larvičky, nové včelky a včelstvo se začne zvětšovat a rozšiřovat. Pak nastává velmi, velmi, velmi tvrdé období pro včelaře, kdy opravdu každých 10-14 dní je zapotřebí přijít k tomu úlu, podívat se na ty včelky a přidat jim patřičný počet nástavků, rámků, zaměnit je, popřípadě doplnit nějaké zásoby, jestli chybí, zkontrolovat matku, zda klade, poznačit si ji, aby byla v pořádku, a připravovat to včelstvo k tomu, aby při příchodu nové snůšky, té květnové, z těch ovocných stromů už včelstvo bylo v krásné síle a mohlo snášet ten nektar. No a jakmile včelky ten med nanosí, je zapotřebí jej vymedovat, odebrat plásty a znovu včelkám prázdné plásty vrátit. Toto bývá většinou jednou, dvakrát a dá-li příroda hodně nektaru, hodně medu, tak i třikrát v období června a července. Co všechno nám lidem vlastně včely dávají? Největší přínos včel spočívá v opylovací činnosti, která právě pomáhá nám všem k naší obživě. Včelka opiluje stromy, různé rostliny a my lidé potom máme ty plody a produkty. V tom spočívá největší přínos, význam včely medonosné. Základní druhy medu rozeznáváme dva. Květový a medovicový. Květový med byl získán z nektaru rostlin. Medovicový med byl získán včelami sběrem sladké šťávy, kterou vylučují šice, mery a křísové. Tomuto medu medovicovému se česky většinou říká med lesní.